Radio Kiss. Brněnské echo. Pokud vás zajímá, co se děje v Brně, pak správně posloucháte Brněnské echo. Hezký den přeje Michaela Casková. V úterý zasedala Rada města Brna a my přinášíme malou ochutnávku z bodů, které radní schválili. Schválen byl například investiční záměr rekonstrukce obřadní síně na pohřebišti Brno Židenice, která je dílem Ivana Rulera, významného českého architekta a držitele ceny města Brna, který letos na jaře zemřel. Ta rekonstrukce by byla připravována tak, že účelem té obřadní síně by bylo i nadále pořádání smutečných obřadů, plus samozřejmě se tam nabízí i ta možnost využívat tady tu budovu jako jeden z cílů, řekněme, turistického ruchu, prostě cílů návštěv lidí, kteří se zajímají o architekturu, zvláště pak moderní architekturu. Město Brno v té oblasti má rozhodně co nabídnout a tahle ta budova by se mohla stát jedním z dalších taháků, kvůli kterým lidé do Brna jezdí. Dodal náměstek primátora Martin Ander. O dalším ze schválených bodů hovoří primátor Petr Vokřál. Další věc, kterou schválila rada, byla účast města Brna asi na 15 veletrzí a eventech cestovního ruchu v roce 2019. Je to další směřování města k tomu, aby se v zahraničí prezentovalo, aby lákalo návštěvníky do města Brna. Prezentace města bude cíleně směřována do zemí s předpokládaným největším turistickým potenciálem, do sousedních států, do partnerských měst a do měst, se kterými má v současné době Brno výborné dopravní spojení. V brněnském echu jsme už několikrát zmiňovali participativní rozpočet Dáme na vás. Jak to s ním vypadá aktuálně, nám vyčíslí koordinátorka participace obyvatel Aneta Fialová. Ve druhém ročníku participativního rozpočtu obyvatelé města Brna podali 133 projektů, z nich bylo 109 podpořených, 63 je proveditelných a postupuje do velkého listopadového finále. Hlasovat o projektech budeme od 1. do 22. listopadu na damenavas.brno.cz. Než se ale na zmíněném webu vrhnete na hlasování, můžete si jednotlivé projekty prohlédnout na výstavě konané přímo na náměstí Svobody a nebo můžete přijít na takzvané medailové setkání, na které nás zve koordinátorka Klára Drápalová. Přijďte v pondělí 22. října na medailové setkání, kde se vám představí 63 finálových projektů a kde už nyní máte možnost své favority posunout do finálového hlasování. 3 projekty, které získají nejvíce hlasů, budou na prvních třech místech ve finálové hlasovací galerii. Medailové setkání proběhne od 17 hodin na Nové radnici. Moravské zemské muzeum je účastníkem mezivládního projektu České a Slovenské republiky Společné století. Při příležitosti významného jubilea připravuje 3 výstavní projekty. Výstava historického oddělení představí československé vztahy na pozadí cesty k formování samostatného státu. Výstava etnografického ústavu přiblíží tradiční kulturu v roli politického symbolu. Oddělení dějin kultury antitotalitního zaměření pak připomene další osmičkové výročí a to rok 1960. Všechny 3 výstavy jsou k vidění v Dithrištejnském paláci na Zelném trhu v Brně. Výstavy jsou k vidění od 19. října do 30. června příštího roku. Kolik času máme na návštěvu, nám upřesnila Barbora Javorová z Moravského zemského muzea. Výstavy budou mimochodem doplněny zajímavým programem v podobě workshopů, promítání filmů, přednášek a komentovaných prohlídek. Víkend je před námi a pro fanoušky fotbalové zbrojovky to bude znamenat jediné – podpořit tým na domácím hřišti při zápasu se Sokolovem. O utkání nám už více řekne Martin Lísal, tiskový mluvčí zbrojovky Brno. Zbrojovku čeká o víkendu po reprezentační přestávce další zápas. Do Brna přijede Baník Sokolov. Určitě se dá nazvat nevyzpytatelným soupeřem, protože po minulém utkání skončil trenér Horvát, takže nevíme, co od nich čekat. Hraje se každopádně v neděli 21. října v 18 hodin na Srbské. Lístky pořídíte za rovnou 100 korun a věříme, že se nám tento domácí zápas povede oproti tomu minulému s Varnsdorfem výrazně větší spokojenost. Fotbalovou pozvánkou končíme dnešní vydání Brněnského echa. Naslyšenou se budu těšit zase příští čtvrtek. Radio Kiss. Brněnské echo.